Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na třetí knížku Lady Mechaniky, což je akční steampunková hrdinka, kterou vymyslel kreslíř Joe Benitez a od druhého dílu si na to najal scénaristku M.M. Chenovou, která mu pomáhá s příběhy. Lady Mechanika nabízí hodně takový jednoduchý, přímočarý akční příběhy. Není to žádný filozofování, je to prostě krásně nakreslená akce. Tohle nám ukázala už v těch předchozích dílech a na té vlně jede i ta trojka, která nabízí dva krátké příběhy. První se jmenuje Ztracenci z West Abbey, což je taková jakoby detektivka ze steampunkového Londýna, kde jakýsi tajemný záporák unáší vlastně sirotky nebo děti, které by nikdo nehledal, a provádí na nich jakési ďábelské experimenty, v kterých figurují takový jako mechanický robotci. A mechanika se musí spojit jako s místním detektivem a vyšetřit to. No a druhý příběh se odehrává během mexického svátku mrtvých. Ten můžete znát teďka jako díky filmu Coco, že dneska už je z toho mainstream. No a mechanika přijíždí do mexické vesničky, kde se právě všechno připravuje na oslavy tohoto svátku. Chce si tam trošku jako vyčistit hlavu, ale nejde to, protože místní vesnice terorizuje gang nemrtvých jezdců. Na mechanice se mi líbí, že se od prvního dílu vlastně otevřeně hlásí k takové té jako akční jednoduchosti, a to nemyslím teďka vůbec nějak zle, jo, že to není jako kolikrát u superhrdinských komiksů, kde mám knížku, kde se postavit se jako celou dobu rubou a jako scénarista to balí do nějakého jako velkého poselství a snaží se tam filozofovat a nejde mu to a rozpadá se mu to pod rukama, tak mechanika nic takového nemá. Mechanika má jako hrdinku, padoucha a vám je od začátku jasný, jak to zhruba bude jako probíhat. A přesto jsem si to jako hrozně užil. Přijde mi to jako líp udělaná Lara Croftová. Každý ten příběh je svým způsobem jiný. Ten první je hlavně detektivka a celé je zasadený do prostředí steampunkového Londýna. Takže pokud ujíždíte na steampunku, tady si přijdete na svý, je tady krásně prokreslený to prostředí, používají tady ty různé jako vychytávky na páru, že jedním z jejich spojenců je vynálezce, který neustále jako vymýšlí nový a nový udělátka, takže tam majou jako lítající auto na páru a speciální zbraně. A prostě fanoušci tady tohohle si přijdou na svý. Na mě jako by ten příběh klidně mohl být o něco delší, dva sešity jsou na detektivku jako fajn, nemá to žádný hluchý místa, kde by to mlátilo prázdnou slámu, ale třeba finální konfrontace se záporákem za mě mohla být jako malinko delší. Mnohem víc jsem si pak užil ten druhý příběh se svátkem mrtvých. První sešit ještě jako hodně vysvětlovací. Tady scenaristka jako logicky počítá, že čtenáři nemusí vědět, co ten svátek je zač, takže se mechanika dozvídá, proč se jako malují v obličeje na to, aby vypadaly jako kostry a proč se radují, když oslavují svoje mrtví. Ale jakmile se na scéně objeví ten gang nemrtvých, tak už to jede a už je to prostě, už je to vlastně jenom rubačka, ale která je úžasně nakreslená. Jo, a na tom stojí podle mě hlavně Lady Mechanika na skvělé kresbě. Jo, a Argo to ví, Argo to vydává tady v tomhletom velkém formátu. Jo, kdy Benitez, který tu postavu vymyslel, je kreslíř a ty scénáře si podle mě ladí tak, aby tam měl dostatek fakt jako velkých panelů a velkých bombastických akčních scén, kde se může vyřádit. Hlavně ten druhý svátek mrtvých je jako kreslířsky hrozně vděčný téma. Tam se vyhrává s každým kostýmem, ta slavnost působí neskutečně živě, tam v závěru pak mechanika dostává jakoby speciální obleček, v kterým bojuje s těma padouchama a to je radost se jako na to koukat. Jo, tohle fakt pokud ujíždíte na hezky nakreslených jako akčních hrdinkách, tak budete spokojení. A tím scénám tady hodně pomáhá i panelování. On používá spíš takové jako skosený obdélníky, který skládá různě přes sebe, podtrhuje tím tu dynamiku. Takže když se tam jako rube se záporákama, tak to fakt jako odsejpá tu stránku si na první dobrou projedete hrozně rychle. Pak byste se ideálně měli zastavit a ještě kochat se tím, jak je to nakreslený. A je to skvělá práce. A ještě musím dát bonusový body za to, že na takových jako velkých výpravních stránkách, kde jsou třeba celostránkový panely a prostě kreslí se tu svoji hrdinku v hezkých pózách, tak to má jako vorámovaný. Vlastně moje rámečka má různě pracuje. V tom prvním příběhu jsou třeba čistě jenom steampunkový, jsou složený z koleček, v druhém příběhu jsou složený z kostí, z lebek, z růží. Prostě dokresluje to perfektně atmosféru toho svátku mrtvých. Já jsem si fakt jako mechaniku strašně užil. Jo, je to jednoduchý čtení, ale pokud k tomu tak budete přistupovat a nebudete čekat jako filozofující komiks řešící vážný témata, ale budete chtít fakt jako krásně nakreslenou akci a dobře odsýpající dobrodružní příběhy, za mě budete spokojení. Protože se na to určitě někdo bude ptát v komentářích, tak Lady Mechaniku 3 jde číst samostatně, nemusíte znát ty předchozí díly. Objevují se tady postavy, které jí pomáhají a které už byly třeba jako v těch minulých příbězích, ale když je neznáte, myslím, že se úplně jako v pohodě chytnete.
Takže to byla třetí Lady Mechanika, za mě velká spokojenost, komiks, který hodně stojí prostě na krásné kresbě a takhle vydaný, pevná vazba, kvalitní papír, velký formát, spokojenost. Takže to je z dnešních komiksových bublin všechno, díky, že jste koukali a komiksu zdar.